Zdravím, vítám vás u mého dalšího videa. Dneska se podíváme opět na Limbo, ale nebude to jako předtím. Dneska je tu se mnou jedna slavná, slavná, slavná let's playerka. No jo. Sára. Takže, jdem na to. Mohli jste vidět, že jsem to měl trochu posunuté s kapitolama, ale nehrál jsem to já, hrál to můj kamoš, takže tak. Takže já vůbec nevím, co se bude dít. Mimochodem, proč nenatáčím? Nebo proč jsem nenatáčel? Tak předtím se mi nechtělo, protože jsem měl líný zadek. Už. A předtím... A teďkom vlastně jsem chorý. Jsem velice chorý. Ano, opět sedím na smrtelné židli, jak jsem chorý. Takový chudáček. Hačo! Čo? What? Ne! Hoho, tady máš za to, ty svině. A oh. Nepřál jsem mu to. Špatná smrt. Takže teď jsem chorý. Možná můžete slyšet nějaké odchylky v mém hlase. Protože jsem fakt nachlazený a no a prostě mám kašlíček, rýmičku, jak to znáte asi. A ještě k tomu metinu vlastně. Já jsem chtěl totiž natáčet jedno, vlastně jakoby s tématem jedním a to je what the fuck? Oh. Svině. Ha! Tady! Oh, nice. S tématem hráči sobě, což by znamenalo, že vy tam budete prostě vydělávat a já tam prostě jenom budu lítat okolo vás a říkat, co by ti, co se dívají na to video, měli asi brát za drop a tak dále. Jenomže přijde mi to jako blbost, no. Jednou jsem to udělal, ale Fraps mi opět nenahrál zvuk, takže... A vlastně my jsme to točili dvakrát dokonce. Jednou jsem to nahrával ve špatném rozlišení. Like a boss. A po druhé mi ten Fraps nenahrál ten zvuk, no. Takže tak. A takže já jsem uvažoval, že bych udělal jedno jediné video a v tom bych ukázal prakticky všechny způsoby, jak vydělávat, protože mi fakt jako, nevím, no, přijde mi to jako dobrá věc, aby se hráči nemuseli dívat na každou pitominu zvlášť, nevím, možná to udělám, možná ne, možná zítra umřu a možná si strčím dildo do hřiti. Ale... Prostě tak, no. Na mrtvolu? Ho! A fakt to neskočím. Co dělá? Pff, noob. Pojď sem! Dík, Borče. Jo. Takže tak. A to je nějaká past. To vidím odsaď. Víš, že bych měl přitáhnout to tělo nějaké? Zkusím to. Protože skákat tam rozhodně nebudu, když dole je nějaké lano a... Ne. Já mám ho přitáhnout. Já jsem to věděl.
Takže tak, jak dlouho? Ještě 5 minut. Dobře. Fajn. Les. Co dáč? Jejda, já nechtěl. I'm, jak se řekne vždycky nevinný, innocent? Teďko mi to úplně vypadlo. A... Jo, to je tam. Já jsem se totiž díval na PewDieho, jak tohle to hraje a... Oh, fuck. Tak tohle byla zrovna ta opačná. Fajn. Šup. Šup. A teď to bude opačně, myslím, že na to nesmím stoupnout. Ah, like a boss. What the hell? Mám to skočit? Jo. Yeah. Oh, čau. Au. Ty vole. Ha, headshot. What the... Píča. Aha. Jo, aha, já mám před nima utíkat. A je to zabije, no tak to je nice. To je nice. Oh. A, ne! Kde se mu to zapíchlo, ty vole? Tak to bych nechtěl. Tak to bych nechtěl. Jo, mimochodem, teďkom jsem se díval zase po dlouhé době na odběratele, jak... A, do piči. Jak to s náma vypadá, když jsem nenatáčel tu dobu, tak jsem se nedíval vůbec, musím se přiznat. A málem mi vypadly oči z důlku, prostě. Do pískotu, ano. To jsem chtěl říct. A málo mi vypadly oči z důlku, protože od posledního videa to stouplo, ne, to stouplo o hodně, prostě nechápu jak, prostě nevím, jsem za to strašně vděčný, prostě, za to, že jo. Jo. A teď to bude jak? Šup. Ha! Ha ha ha! Noob. Who is the boss now? Ne. Tak, teď si přejdu. Like a boss. Like a troll. Jump it! Yes. Fuck you. Takže jdeme. To je komentované video. Jdeme, teď plháme po žebříku. Teďkom to skočíme, zase jdeme. Teďkom šplháme. Došplhali jsme. Ano. Jo, hej, já myslím, že je to voda. To mám něco činit s tím vozíkem, já se vsadím. What the fuck? Co mám dělat? Aha, jasně, a ta druhá mi zvedá dick, ne. Ta druhá mi bude zvedat asi to. Pardon. Tak, ta druhá mi bude zvedat to, ale jak já se tam mám dostat, ty vole, teď to mě skřípne koule. Jak já se tam mám dostat, ty vole. No, říkám jim pasy, bru. Ty vole. Nevím, naprosto jsem fakt teďkom v prdeli. A jak se ten vozík... A na co potřebuji vozík zas? No tak ty vole, no...
Tak to už je jiný level. To už je level Rytmus. Aka dokonalý čávo. Multitalentovaný. Protože já fakt vůbec nevím. Že bych to... Ne, to je blbost. Toto. Já musím něco s tím vozíkem vykonat. Přece. Není... Žádná paka tu není, ale... Prostě, že bych na páku nějakou sáhnul. Tak jo, zkusme to rychle, no. Uhni vozíku. Jo, aha! Už vím. Aha, už to vím. Ale asi to nechám do příštího videa. Protože náš 10... Sakra. Náš 10-minutový limit právě vypršel. Takže... Já se s váma loučím, slavná let's playerka Sára taky a děkuji ti za shlédnutí videa, měj se. Pum.